Takže na lidi, já jsem Michalino 14 a vítám vás u dalšího Let's Play z Herobrina. Tak já tuším, že to je šestý díl a mám pro vás připravený takový lepší video, možná to bude trošičku delší. A půjdu se semka natěžit stromy, jo, natěžit stromy, přesně. A v minulém díle jste si mohli všimnout, že jak jsem něco stavěl, nebo ničil respektive, tak jsem to offscreen trošku si udělal takový náčrty nebo něco takového a musím vám to jít ukázat, jinak se to prostě nedá vysvětlit. Jako moje stavby se dají přirovnat k dá Michalovi. Jop. Možná si ještě trochu stlum ty zvuky. A tohle nebude tak agresivní jako Happy Wheels, jelikož tohle to je trošku zapomenutá série, kterou hraju asi po měsíci, nebo skoro po dvou měsících. Totem ten už jsem si aplikoval, jestli to říkám správně, aplikoval. A když jsem si ho aplikoval, nevím proč mám Peaceful. Jo, jsi taky dobrý. Teď jsem si všiml, že mi neubírají mi hlad. A normálně bych už měl asi 9 těch Hunger Barů v háji, kdybych takhle běhal. Ale ono nic. Tady jsem dodělal schody a vypadá to celkem pěkně. Tady tohle je jako menší náčrtek, abych to tak řekl. A já jsem celou dobu těžil úplně špatný dřevo. Ale že bych tohle to byl možná by tohle bych udělal z tohohle. Z oak wood dřeva. To by nemuselo být špatný tohle. Já myslím, že se do toho můžeme pustit. A jenom že tady si toto... Možná bych to tady nějak mohl trošičku uklidit, ne hej. To by mě tak jako celkem po dlouhý době nenapadlo, jelikož já už mám šestou epizodu a jsem jediný člověk, který tady má ještě věci v truhle poházený. Víte co, já to radši nechám, až tady tohleto dostavím, tak se vám ozvu, já tam nebudu dávat žádný timelapse, prostě se vám ozvu, já to tady střihnu a až to budu hotový, tak se ozvu, tak zatím čau. Ok, takže já jsem zpět, je tohle finální projektík, který jsem plánoval už delší dobu a semka budu dávat všechny truhly. Tady to možná ještě bude pokračovat a i dál. Možná. Tady síčí pavouk. Pavoučík, který síčí. Jo, to bylo chytrý tohle. Tamhle jsou monstry, já spat jdu asi. To ono to fakt dá, jo. Já bych typoval, že to nepůjde, protože tady slyší všude ZRŮDY! A uděláme si 60 000 truhel. Pustíme si k tomu Herobrina. Protože, proč ne, protože se mi to líbí. And some grass. When I saw a ghastly figure with glowing white eyes, oh boy, I ran so fast. Is Herobrine? Is Herobrine? I locked away my diamonds and I threw away the keys. Herobrine? Is Herobrine? He's not just dead brother and he's coming for me. So I hid in my house, I was minding my own business, hoping he would never find me. How wrong was I, Bear, when he appeared at my window? Now I'm covered in pee. Is Herobrine? Is Herobrine? Okay, já bych to tady ukončil. Já vím, že jsem hroznej. Tohleto video jsem nenatáčel asi
nebo tuhle tu sérii, nebo respektive epizodu, jsem natáčel asi 2 měsíce a je krátká. Vy možná mě teďka budete hejtovat, Michalino, jsi trapnej, děláš krátký videa, ale vůbec nevím, jak si s tím mám poradit, protože... Počkat. To nepomohlo, tohle jsem úplně pokazil. Byl jsem ještě... Co, ty vole? Ale jsem úplně retardovaný tady tohle. Jo, budeme hrát takhle. Takhle se mi to vůbec neseká. Takhle si budete užívat celý video. OK. pokud se vám video líbilo, dejte mu like. Jako vždycky. Jsem za to moc rád. A... Příště bude další video. Na začátku videa jsem říkal, že tohle to možná bude delší video, ale nebylo. Tak se těšte příště. Pokusím se udělat delší video, ale nebuďte si jistí, protože já když něco slíbím, tak taky nemusím nadržet. Prese jedno zelený, tyvo. OK, pokud se vám teda video líbilo, dejte mu like. To jsem možná říkal zase, já si to vždycky nepamatuju, já vždycky něco řeknu a nepamatuju si to, tak to musím říct znova. OK, pokud se... Ne, to říkat nebudu. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Díky za zhlédnutí a čau!